Pěkný den. I dnes pro vás reportéři RTA připravili minuty regionu. Vítejte u jejich sledování. Chátrající statek v Drnovicích na Blanensku. 200letá historie přijde na zmar kvůli majetkovým sporům. Jižní Moravě chybí zdravotnický personál. Největším problémem jsou nízké platy. Dubňany na Hodonínsku postavili novou školu za 100 milionů. Dětem začne sloužit v září. Uprostřed Drnovic na Blanensku stojí obrovský statek. Už několik desítek let se o něj nikdo nestará. Místní ani vedení obce s tím ale nemůžou nic dělat. Statek totiž není jejich, má dokonce 31 majitelů. Ještě před 65 lety patřil statek hraběti Dubskému, pánovi zámku v nedalekých Lisicích. Byli tady koně, byli tady volci a pak tady byla normálně zahrada jako jahody a to se vozilo do toho zámku. Po válce byl Dubský označen za kolaboranta a vyhoštěn. Stát pak daroval polovinu statku 8 rodinám, které ji po revoluci dostali zpět. Od roku 90 až do roku zhruba 2002 probíhala neustále hledání skutečných vlastníků této budovy. Ti se ale o svůj majetek nezajímají. Ze stavby se tak postupně stávají ruiny. Některé byty obsadili neplatiči. Část statku vlastní také Státní pozemkový fond. Povedeme jednání o možném odstátění té poloviny, kterou spolu vlastníme. Obec by 200 let starou památku mohla koupit a nabídnout investorům. Do složitého jednání s desítkami vlastníků se ale vedení Drnovic nechce pouštět. Nemáme ty prostředky a nemáme ani právní oddělení, tak aby řešil všechny ty vlastnické vztahy. A bezmocní jsou i památkáři. Noví majitelé se o objekt nestarají, tak mám o velké obavy a vážné obavy, že objekt je odsouzen k zániku. Po původních majitelích tady zbyly jenom staré chlévy nebo třeba tento železný kýbl. Tomáš Sedlačík, RTA Drnovice. Více než polovině českých nemocnic chybí zdravotní sestry. Na jihu Moravy je situace zatím únosná. Problémy má jen jedna ze 13 nemocnic. Co ale dělá ředitelům jihomoravských špitálů vrásky na čele, je nedostatek sanitářů a sanitářek. Před 3 lety museli jihomoravské nemocnice hledat posily na Slovensku. Dnes mají sestřiček dostatek. Momentálně jsme tu jako Slovenky 2 zostali. Před těmi 6 rokmi nás to bylo vlastně, dá se povedat, pol na pol. Nemocnicím nejvíc chází sanitáři, ti jsou pravou rukou sestřiček a doktorů. Pacienta provází na každé vyšetření. Je to náročná práce, protože jsem tady momentálně sama jako sanitárka. Postelí mám denně tak kolem 15. A musím zvládat i věci kolem toho, to nejsou jenom postele, je to i samozřejmě hygiena a sterilizace. Tuto práci musím vykonávat a v sobotu, v neděli, chodí stanční sestra do práce. Sanitáři vydrží v nemocnici většinou maximálně půl roku. Odchází i kvůli nízkému platu. Každý sanitář musí mít akreditovaný kurz všeobecný sanitář, musí být očkován proti hepatitidě B, ale na čem to většinou nejvíce narazí, tak je plat. Většinou kolem těch 10 000 korun a za to nám málo kdo chce dělat a velmi brzy odcházejí. Nemají vztah ke zdravotnictví, netuší, co ta práce obnáší, takže je zaskočí práce kolem lidí a ne zrovna pěkná práce kolem lidí. Zdravotníci se shodují. Sanitář může dělat svou práci jen proto, že ho baví. Ministerstvo by mělo na platech přidat. Anna Štětinová, RTA Brno. Asi 4metrový strom spadl dnes na 44letou ženu, která v pravé poledne procházela přes Schillingrovo náměstí v Brně. Záchranka ji s lehčím poraněním hlavy musela odvést do Bohunické nemocnice. Strom už neudrželi podmáčené a prohnilé kořeny. 60 000 korun musí zaplatit starosta městské části Brno-Černovice Jiří Hladík za to, že důkladně neskontroloval výběrové řízení na firmu, která tu zateplovala panelové domy. To se totiž konalo jen papírově, ve skutečnosti neproběhlo vůbec. Brněnské výstaviště ode dneška hostí stavební veletrhy. Letos si návštěvníci budou moci stroje vyzkoušet i na opravdovém staveništi. Na veletrhu také dnes začala výstava k 80. výročí jeho vzniku. Dubňany na Hodonínsku otevřou v září novou školu. Děti se doteď učí v rozpadající se budově a do školy navíc chodí po frekventované silnici bez chodníku. Radnici došla trpělivost a budovu za 100 milionů korun zaplatila z vlastní kapsy. Desítky let museli žáci druhého stupně navštěvovat pronajatou panelovou budovu bývalého hornického učiliště. Je to tady hnusné, lepší je ta nová. Tak je to tady docela hrozné, protože se tady nedá skoro vůbec nic dělat. No, škola se pomalu rozpadá. Rozpadá se to, sudá, že tam vůbec přežiju. Nedoléhají okna, jsou popraskané podlahy, nevyhovující je tělocvična. Podlaha zatéká. Nová tělocvična už stojí, ale až 2 kilometry od budovy prvního stupně. Na přecházení během výuky tak není čas. Po 4 roky jsme žádali
dotace na ministerstvu financí. Bohužel nedostalo se nám ani odpovědi a čas nazral, tak jsme museli řešit ten problém vlastními silami. Žádaná dotace okolo 65 milionů korun přesahuje běžný rámec dotací poskytovaných z těchto programů na podporu regionálního školství. Prostředky jsou omezené a žádostí jsou tisíce. Půjčku, kterou si musela radnice vzít na novou školu, bude splácet ještě několik let. Kvůli tomu pravděpodobně nebude mít peníze na jiné důležité projekty. Tomáš Sedačík, RTA Dubňany. Dětská hřiště na jihu Moravy jsou v ohrožení. Čím dál častěji se totiž ruší kvůli hygienickým normám. Na pískovištích se často procházejí majitelé psů a novodobé průlesky jsou pro děti někdy i nebezpečné. Není se proto co divit, že se rodiče bojí své děti na hřiště pustit samotné. Malá pískoviště, která byla u každého většího paneláku, to už je pomalu minulost. Dnes jsou v kurzu velké hrací plochy, ovšem ty podléhají přísným předpisům. Každý písek, který je na veřejné hrací ploše, by měl odpovídat hygienickým požadavkům týkající se mikrobiologických i prezentárních požadavků. Pískoviště tu nemůže být, protože to není ohraničený plotem a oni tam chodí pískaři. Tak já tam malou nepouštím vůbec. Stav pískovišť, Brno, Lesná, katastrofa. Snažíme se mít ohraničené pískoviště uhřič, které tady vytváříme nově, jinak se můžou teda i nalézt ještě některé neohraničené. Rodičům se také nelíbí prolézačky na hřištích. Jsou prý vyrobeny většinou pro děti od 6 let a výše a také jsou často ve špatném stavu. To, co tady bylo dřív, bylo použitelné pro roční dítě. Tady byl takový domeček, kam já jsem mohla jít nahoru s malou, mohla jsem se s ní sklouznout. Teďka tady absolutně nejde. Já zvedám malou, která má 13 kg nahoru, protože sama mi potom bezpečně neproleze. Podle odborníků byste proto měli volit ohraničená hřiště s měkkým podkladem pod průleskami. Známkou bezpečnosti je i viditelně umístěný provozní řád. Monika Bezuchová, RTA Brno. Tolik úterý na jihu Moravy. Zítra v 17.40 se na vás zase budeme těšit. Hezký den.